Laser, přichází tam doktor Zdeněk Ciglbauer, to je krvavá rána, jak se Rakunek praštil o led a jak tohle posoudí rozhodčí. Na Rakunkovi spadla helma, to je ten neblahý důsledek. Ne, tohle je faul, Martin. Tohle je jednoznačně faul. Tohle je jednoznačně faul. Kdyby nic, tak napadení. Nepřiměřená tvrdost v souboji, přestože bychom Rakunka mohli v této situaci považovat za hráče, který byl v držení puku. Tohle je prostě nepřiměřená tvrdost a jednoznačně napadení. Ale rozhodčí nebudou vylučovat a Arťuchinovi tenhle zákrok projde, to je neuvěřitelné. Nic proti tvrdé hře, ale musí mít určitá pravidla a musí být vedena na hráče, který má možnost se bránit. A hlavně musí mít určité meze, protože... Přesně tak. Viděli jste, jak Karlovi Rachunkovi odletěla přilba a on si dal olet nekrytou hlavou. Patrik Eliáš jako zástupce kapitána se vyjel protestovat. Vydal protestovat rozhodčím. Karel Rachunek ten rovnou odcestoval ze střídačky na ošetřovnu. Arťuchin na trestné lavici. Ne. A nebo ano. To nevypadá na Arťuchina, že by byl na té tam sedí Morozov, ne, tam sedí protože Morozov. My hrajeme přesilovku. Arťuchin je celkem v klidu na střídačce. Ten záběr byl izolovaný, on totiž Arťuchin sedí trošku stranou od ostatní. Tak nevím, jestli by neměl na třetí třetinu. Ono to nejde, nastoupit Jakub Nakládal, aby naložil Arťuchinovi za tohle všechno, co předvedl ve druhé třetině. Nakládal den zatím zůstává mimo soupisku. Tak půl minuta přesilovky a půl minuta druhé třetiny. Rolinek, Židlický,